První bouřka letošní sezóny právě postupuje směrem k Chlebovicím. Jak už jste mohli vidět na záběrech, černé mraky se ženou směrem na naše území a dneska celkově bouřky zasáhly zejména východ země, Moravu. Na některých místech padaly dokonce kroupy, byla vichřice a přívalový déšť. Uvidíme, co připraví bouřka tady za mnou, tady pro naše okolí Chlebovic. Přehánka přinesla až 20 mm za pár minut. Konečně ale sprchlo, aspoň nám zalilo zahrádku a zalilo to také pole. Ovšem, ty květy třešní trošku, je to nevýhoda. Ale podívejte se, nádherná scenérie teď po bouřce. Můžete si sami všimnout, nádherně do červená, do růžová zbarvené nebe, duha. No, co víc si přát, dneska to byla opravdu nádhera. Krásná podívaná. Marek Slavík, televize Kabátice.